Hezký den, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 1. dubna a od mikrofonová za společnost x zdraví Jaroslav Brychta. Nemůžeme dnes začít jinak než tím pohledem zhruba na to, co jsme se včera dozvěděli od Joe Bidena a potom se podíváme na ty, na ty trhy, tak jak to máme ve zvyku. Každopádně včera měl projev Joe Biden, který teda představil ten svůj další řekněme, fiskální stimul, který tentokrát nazval American Jobs Plan. A ten má cenovku 2,25 bilionů dolarů, přičemž se má rozprostřít do 8 let. Je to velmi ambiciózní projekt, obzvláště vzhledem samozřejmě k té celkové cenovce, s tím, že co se těch jednotlivých videů týká, tak je v něm zahrnuto třeba 620 miliard dolarů na dopravu, podporu vlastně výstavbu, opravu infrastruktury. 650 miliard dolarů na programy, jako je čistá voda, rychlé připojení k internetu a podobně. 580 miliard dolarů do amerického výrobního sektoru, včetně 180 miliard dolarů pro zatím největší non-defense research and development program vlastně v historii Spojených států, s tím, že tady, já se tomu ještě dostanu, se dá očekávat poměrně výrazná podpora toho semiconductor sektoru ve snaze nějakým způsobem nejvím, konkurovat Číně a dominovat v Čínu v tomto sektoru. Další, co tam je, je tam, je tam třeba 400 miliard dolarů pro podporu starších a invalidních osob. Takže tohle je zhruba řekněme, ta struktura toho, toho Bidenova plánu. S tím, že financovat by to chtěl v podstatě primárně zvýšením daní, přičemž to, o čem jsme tady bavili už dříve několikrát, je hlavně to zvýšení korporátní daně. Z těch původních 21 na 28 Připomínám ještě jednou, že za Obamy ta korporátní daň byla 35 Existoval poměrně široký koncenzus na tom, že by se měla snížit na těch 28 Pak vyhrál Trump a snížili na 21 Takže víceméně by se ta daň dostala na úrovně, na úrovně kde tak nějak měla být, pokud by vyhráli republikáni a nebyl by to zrovna Trump. Um, když se podíváme ještě do toho, řekněme, do těch jednotlivých do těch jednotlivých uh, uh, věcí, které vlastně Biden chce chce financovat, tak určitě je tam hodně kladen důraz na uh, vlastně přímo uh, jednak, která jedna, obnovitelné zdroje, ale také podporu um, vlastně elektromobility, protože za tímhletím účelem chce Biden vynaložit nějakých 174 miliard dolarů, ve kterých je zahrnuto, ve kterých jsou zahrnuty, řekněme, daňové úlevy pro nákup nových elektromobilů, plus Biden chce vybudovat síť zhruba 500 tisíc doběcích stanic pro elektromobily napříč spojenými státy. Takže tohle je poměrně důležitá záležitost pro něj a co teda ještě se týče toho Research and Development projektu, tak tam je přímo zacílováno 50 miliard dolarů pro výrobní kapacity tohoto sektoru a 40 miliard, miliard dolarů na vylepšení vybavení výzkumných centre, center. To znamená, asi není úplná náhoda, že Intel nedávno oznámil tu svoji obří 20 miliardovou investici do těch dvou fabrik na výrobu čipů a Taky jsme se dozvěděli včera, že TSMC chystá v nadcházejících třech letech investovat 100 miliard dolarů. 100 miliard dolarů za účelem právě zvýšení své výrobní kapacity. Takže opravdu tenhle ten sektor. Kam se, na to, kam se hrabe nějaká infrastruktura? Skutečně tenhle ten sektor asi čeká, obří investice. A tak, jak jsme se tady bavili i včera právě o tom, které firmy by z toho mohly těžit, Uh, tak především ty, které právě uh, ty stroje pro výrobu těch waferů a tak dále uh, vyrábějí, tak tohle je určitě silný argument. Uh, jo, applied materials, uh, ASML a tak dále, LAM a tak dále, tohle určitě budou firmy, které si na velkou část těch, těch důvodů šáhnou. Um, takže tolik asi k tomu Bidenovu plánu. Oni určitě, určitě, ještě budou přicházet různé detaily, přesně kde ty peníze eventuálně budou končit. Ale ještě předtím, než nějaké peníze vůbec začnou putovat, tak je samozřejmě potřeba, aby to schválil Senát. Dolní komora ta bude asi v pohodě, ale Senát, kde má Biden tu nejtěšně, nejtěsnější možnou většinu, republikáni budou pravděpodobně všichni proti, takže Biden bude muset na svou stranu dostat úplně všechny demokraty. Uvidíme, jak to bude komplikované, jak to bude snadné. To se dozvíme až v průběhu těch jednotlivých jednání a schvalování. Ale tady třeba může být nějaký zádrhel. Těžko říct. Spíše bych ale očekával, že třeba pokud tam nějaký zádrhel bude, tak budou nějaké, řekněme, drobné modifikace, aby tomu či onomu senátorovi vyšli vstříc, ale bylo by to asi velký, šok, by to asi velký šok, kdyby se to Bidenovi tak nakonec nepodařilo. Tak tolik k tomu klíčovému tématu včerejška. Trhy to samozřejmě tak nějak čekali. Ten to oznámení, tu výši balíčku. Takže včera to obchodování probíhalo relativně v klidu. Když se podívám na ty, ty indexy, Nasdaq nám vysloupalo 1,5% a zase se trošičku začínají zvedat ty technologické společnosti. S&P 500 nějaké 3 desetinky procenta plusu a Dow Jones ztrácel dvě desetinky. Myslím, že Evropa nám ve většině případů lehce korigovala. Když mrkneme na, ty, na ten S&P 500 a podíváme se na jednotlivé sektory, tak Vlastně včera se nejvíce dařilo těm informačním technologiím, co jsme viděli v tom NASDAQu, nejvíce pod takem, ale nestrácel ani procento, byly Energy a Financials. Můžeme se mrknout ještě na ty jednotlivé společnosti, mezi ty nejvíce rostoucí patřilo právě třeba ten, ty, ty Applied Materials, Tesla, uh, Teradyne, uh, LAM Research Nvidia, počas to toho čem jsme se bavili, Micron, AMD, ty se mi včera docela pěkně táhly. A naopak na tom druhém konci Kruger, Viacom, Fox. A tak dále. State Street. Marathon Oil. Jo, takže tohle jsou ty zase nejvíce ztrátové akcie z S&P 500. Um, jinak včera skončil vlastně první kvartál pokud by vás zajímalo, které sektory si v tom prvním kvartále vedly nejlépe a které naopak nejhůře, tak tady, tady je máme v S&P 500. Uh, technologie byly na tom nejhůř. V tom prvním kvartále rostly pouze o dvě desetinky procenta. S tím, že nejlépe na tom byly Energy Financials, Industrials, jo, Energy 30% nahoru. Samozřejmě díky té vyšší ropě, dražší ropě, Financials nějakých 16, Industrials 11 a tak dále a tak dále v tom, třetím, v tom prvním kvartále vzrostlo o 5,4%. Tak, co se týče dalších věcí za ten včerejšek, ještě tady pár poznámek mám. Když se podíváme na makrokalendáře, tak včera byly zveřejněny výsledky ADP reportu z práce. Ten Mapuje jenom určitý zlomek vlastně toho pracovního trhu a snaží se odhadnout, jak by se mohlo vyvíjet celonárodně. Takže tam to vypadá, že ADP signalizuje růst zaměstnanosti v únoru o 5, teda v březnu, o 517 tisíc nových pracovních míst. Ty celonárodní čísla budeme vidět až v pátek, to jsou NFP a ty signalizují, šest, šest, signalizují 652 nových pracovních míst. Což je největší nárůst za já nevím, jakou dobu. Naposled jsme rostli a to bude od, od toho, od těch, to, řekněme, dubna, května, če, června minulého roku, kdy ty vyrůsty byly samozřejmě velké kvůli tomu obrovskému propadu v březnu. Což je, taky indikuje, že ta ekonomika prostě začíná dostávat do docela dobré kondice, restaurace a tak dále se otevírají hotely a to očkování taky hraje roli. Takže očekáváme docela pěkná data uh, z toho pracovního trhu, které budou zveřejněny v pátek. No, uh, další věci. Včera byly zveřejněny ty pending home sales, to jsou rozvinané prodeje domů, ty se propadly o 10,6%, ale tam to zase asi trošku, asi tam zase trošku hrál roli ten únorový efekt a ty, ta, ta, ty velké mrazy v Texasu. Uh, co tam máme dál z těch vlastně včerejších věcí? Uh, Emmanuel Macron kvůli pandemii, Uh, včera vlastně zavřel školy a zavedl čtyřtýdenní zákaz cestování na větší vzdálenosti v rámci Francie. Takže vidíte, že opravdu ta Evropa si žije ještě stále trošku jiným svým životem, co se té pandemické situace týče. I do značné míry. prostě díky tomu, že se nepodařilo uh, tak proočkovat ty lidi jako třeba v Americe nebo v Británii. Uh, a tě, tady se to strašně táhne. Goldman se přichystají nabízet svým bohatým klientům investiční nástroje, které mají expozici, které mají vytvářet expozici kryptu, což je to další z těch větších bank, kde tato ten, odkud tenhle ten typ zprávy přicházejí. No a pak tady máme ještě jednu malou informaci o tom, že kvůli tomu globálnímu nedostatku čipů, automobilky, v tom prvním kvartále nevyrobili nějakých na celá milionů automobilů, které by jinak vyrobili a v tom druhém kvartále v tomhle, kterého jsme, které jsme vstoupili, by to mělo být ještě o něco horší, takže reálný dopad toho nedostatku čipů na, na ten automobilový průmysl. No, to je asi tak všechno k tomu včerejšku, když se podíváme na Forex, tak včera dolar docela v klidu, držel se kolem těch 1,17 a Libra nám lehce spevňovala na páru s americkým dolarem, ale ty pohyby na většině měnových párů byly poměrně malé, takže není moc co komentovat. Australia, Novozelaďan a nám trošku ztráceli, ale rovněž nebylo to úplně nic velkého. Za to se nám trošku zvedlo včera na nějakých 17 13 dolarů, jenom tak pro zajímavost, co nám dělali ty bondy. Já myslím, že jsme se drželi na těch 1,7%. A vidíte, že ty bondy zase až tak moc neklesaly, zůstávají na těch zvýšených úrovních. Přesto všechno ale, a dolar se taky držel stabilní, a přesto všechno zlato dokázalo růst, což teda hodnotím jako lehce pozitivní zprávu. Stříbro se nám rovněž, rovněž lehce zvedlo, no a tohle ještě pohled na ropu, VTI uh, tady zpátky pod 60 dolarů na 59,5 dolarech a Brent včera nějaký 63 dolarů. Samozřejmě úplně mu nepomáhají ty zprávy uh, ohledně uh, té situace v Evropě. Na druhou stranu právě ta situace v Evropě je něco, co by mohlo přesvědčit OPEC+, Plus k tomu, aby nenavyšoval uh, tu svou produkci, takže je to částečně dobrá i špatná zpráva pro Evropu, dá se říci. A trh to zatím vnímá spíš jako negativní ty lockdowny v Evropě. Tohle, tohle, je DAX, 15 000 euro už jsme překonali. S&P 500 3968 momentálně. Bitcoin nám se drží kolem těch 59 000 a Ethereum včera vystoupalo až na 1900 dolarů. A mrkněme se ještě na futures. Dnes ráno jak to vypadá. Amerika stabilní, Evropa stabilní, tam žádné velké změny nejsou. Takže ty tady jsou relativně v pohodě. OK, tak to je asi všechno k tomu, co jsem chtěl a pojďme se mrknout na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším videem. Tak, Jardo, jak vidíte, budoucnost monety ve vazbě na změnu v čele PPF? -ky. No, tak nemám nejmenší tušení. Osobně bych si tipnul, že pokud už to všechno zahájili, že to prostě dokončí. Um, to spojení s Airbankou, ale co bude dál, vůbec netuším. Ale divil bych se, kdyby, kdyby ten proces nepokračoval. Přece nemůžeme nějakou nějaký procent monety. Tak, dobrý den, sleduji vaše vstupy na YouTube jen krátce. Jsou opravdu poučné a super, tak mi promiňte, jestli se ptám na to, co už tu zaznělo, ale zajímá mě titul TX a váš obecný názor na vstup do akcí, které jsou aktuálně na svých maximech, jako například tyto. Díval jsem se na poměr price earnings, majetek, zadlužení i výkony a všemi svědčí o tom, že je to dobrý titul s potenciálně, potenciálem dalšího růstu i ve chvíli, kdy je na maximech. Vykláníte se spíše k názoru, že je lepší kupovat jen levné akcie a čekat na růst nebo vstoupit do sice drahých, ale zdravých titulů. Díky moc. Uh, tohle je moc pěkný dotaz. Dareku jenom jedna věc. Vzhledem uh, tomu, že jste tady zřejmě teda nový, tak vám to prominu, ale vždycky je fajn, když nám Uh, napíšete něco k tomu titulu, jo, TX, tx je co uh, za titul. Já to týká neznám. Uh. tady TXN je Texas Instruments, to myslíte je, nebo myslíte ještě něco? Tady je TX nějaké ternium, pojďte se, ideálně, napi rozepište se mi o té firmě, co je co na ní zajímavého, proč, proč, co, proč vás zaujela, uh, cokoliv zajímavého, co se o ní zjistilo, pak se ně třeba můžeme podívat, ale jinak ten váš dotaz je velice zajímavý v tom v duchu toho nakupování akcí na historických maximech, jo. já se nedívám na akcie podle toho, jestli jsou na kde, kde, kde se no, části, že se dívám na akcie podle toho, kde se nacházejí jejich akci, ale to je pro mě naprosto zásadní evaluace. To znamená, jak je, mají market cap v porovnání s tím, jak ta, kolik ta, sop, ta firma je schopna třeba generovat free cash flow, net income, eventuálně jak rychle roste a jaký má výhled do budoucna. To znamená, určitě nejde říct, že je dobré nakupovat pouze levné akcie, určitě taky nejde říct, že je dobré nakupovat v podstatě všechny akcie na all -time high, jo? To, takhle to prostě nefunguje. Vždycky jde o ten kontext a rozhodně bych se vyhýbal tomu zaměřit se třeba jenom na levné akcie. To mi nedává moc smysl. Jo? Pokud vlastně máte firmu, která vypadá zajímavě, ta valuace není úplný úlet, přestože ty akcie jsou na historických maximech a to může být spousta růstových akcí, které třeba eh, jsou na maximech, ale ten potenciál je tak zajímavý, že prostě to valoce může být uh, atraktivní, i když je vysoká. No, takže určitě bych se zaměřoval na všechno, uh, co si dává smysl, ať už je to která má valoce nízkou nebo vysokou. Jak myslím, uh, že říkal manga nebo Buffett, uh, kteří se taky, Buffett se zaměřoval vždycky na ty Cigar akcie, To znamená ty, ty, ty firmy, které jsou už hodně byty, ale přesto je tam ještě nějaký ten potenciál k aspoň k nějakému lehkému zisku, protože ta akcie byla tak velmi levná. No a potom se začali zaměřovat prostě na akcie, které byly kvalitnější. A potom říkali, že radši budou kupovat uh, uh, dobře naceněnou, skvělou společnost, než výborně naceněnou, průměrnou společnost. Takže myslím, že to bylo taky určitě. Uh, v tom je velká pravda. Tak, zdravím vás, chtěl bych se zeptat na váš názor na kryptoměny Litecoin a Cardano. Um, tak Litecoin je v podstatě copycat Bitcoinu s pár drobnými úpravami. Um, nepřináší v podstatě nic nového, ale ta komunita je tam stále relativně silná díky tomu, že je to prostě Litecoin. Byla to, tuším, že první, prv, byl to tuším první altcoin. takže um, už jenom z tohoto titulu. Já vždycky ty kryptoměny posuzuju podle komunity, nebo to značně míry pro mě je strašně důležitá ta komunita. A Litecoin tu komunitu má stále poměrně velkou, i když se tam v podstatě zásadního neděje. A zakladatel Litecoinu Charlie Lee v podstatě všechny Litecoiny prodal už, takže nemá nic, že <laughs> jako tohle nevím úplně. A Cardano, uh, tam je docela zajímavý ten Charles Hoskinson, ten, ten, člověk, co to založil, to byl v podstatě spoluzakladatel Ethereum. Má to být společně s tou Polkadot, takový, jako říká z tomu, ETH killer. Ale zase, uh, Určitě ta komunita tam není malá, ale v porovnání s Etherem, se na Cardano taky toho zase až tak moc neděje. Takže um, kdybyste mi dal na výběr dlouhodobě Etheru nebo Cardano, tak já bych si zvolil Ethereum. Obzvlášť i co se týče cenově po tom obrovském růstu, kterým si Cardano prošlo v těch minulých měsících, uh, tak uh, mi přijde. Zajímavější, to prosím vás není investiční doporučení, to snad víte. Tak, uh, ahoj, nevím, či jste to už rozebrali. Uh, Douyu International Holdings. Uh, Game centric live streaming platform. Když tak opět stejně jako v případě toho v předchozí dotazu, rozepište si trošku o té firmě. Nějaká čínská společnost. Mě zase až tak moc ale ani, ani nezajímá, bych řekl pravdu. Tak, zdravím, Jardo. Má podle vás smysl investovat do společnosti Anheuser-Busch? Je podle vás rozumné momentálně naskakovat do sektoru pivovarnictví anebo je už po funuse? Pokud máte případně tip na jinou společnost tohoto sektoru, tak vás poprosím, děkuju. Nemám. Já v tomto sektoru nejsem úplně aktivní a moc se jako, nedívám kolem. Určitě tady se hodně řešil ten, ten Ambev, mám pocit, že to jmenuje ten brazilský. Je to Ambev. A co se týče Anheuseru, kažte. To bude asi úplně standardně naceněná společnost. Jo, COVID rok byl slabší, samozřejmě. Každopádně víte, že oni v pohodě jsou schopni dělat těch 6, 7, 8 miliard uh, dolarů v nějakém normálním období. Což znamená, že jsme na nějakých, já nevím, třeba 15. tady máme 21, 17, no. Ten price earnings a ten free cash flow bude trošku lepší. Což, jak jsem říkal včera, nebo předevčírem, vlastně na tom trhu dnes nejsou levné společnosti, které fungují. Levné společnosti tam jsou, které třeba mají nějaký problém, nebo jsou v nějakém, ne úplně atraktivním sektoru, ale to už víceméně, pokud do těchto těch společností jdete, tak víceméně jdete do většího rizika, řekněme, jo, za, tím, za tím vyšším výnosem. Takže Anheuser je prostě jeden z dalších těch příkladů, kdy samozřejmě jako, jo, pěkná firma generuje spoustu hotovosti, víceméně tam není nějaký větší problém, ten dluh by asi mohl být nižší, ale budíš, ale prostě si, prostě si připlatíte. No, a ten vám dneska nedává nic zadarmo. No, tohle je příklad. Proto taky já osobně teď už ani na tom trhu nejsem zase tak aktivní, protože fakt, fakt tam není nic moc, prostě nejsou tam velké nějaké příležitosti a, a zainvestováno už už musí být. Jo. Samozřejmě chápu, že je spousta lidí, kteří si teď budují od začátku třeba to portfolio, tak pro ně je lepší i třeba do tohoto trhu vstupovat za cenu, že prostě může přijít nějaká korekce, protože vy to nevíte, jestli ta korekce přijde a jak už jsem říkal dřív, tak to je nic horšího, než v tom trhu nebýt, čekat na korekci a dívat se na to, jak vám ten den trh utíká. Jo. Každopádně, pokud už jste zainvestovaní, tak uh, si myslím že se trošku vyplatí se si na těch rukou a, a čekat zase na nějakou další příležitost. Já vím, že to je těžké někdy, ale uh, trpělivost bývá většinou odměňována na těch finančních trzích. A jak se taky říká, ten, to, co se děje na trzích, je v podstatě transfer prostředků z těch netrpělivých rukou do trpělivých rukou v dlouhodobém horizontu. Tak, zdravím ve spolech. Zamýšlel jste se nad pozicí elektrárenských společností ve vztahu k nástupu elektromobilů. Postupné snižování podílu spalovacích motorů a růst počtu elektromobilů by měl na, nahrávat dokojet výrobcům a hlavně distributorům elektřiny na úkor benzínu a nafty. Někdy jsem zahledl studii na toto téma a nemůžu ji dohledat. Já jsem se na to kdysi díval a včera jsem se tak jenom se snažil osvěžit paměť. Těch studií je více. Každopádně já jsem našel tady tuhle od Evropské environmentální agentury a ono je víceméně, že odhadovat něco do roku 2030, 2050 je velmi problematické, ale více mě všechny ty studie tak nějak jako, co jsem já četl, vycházejí, vycházejí, takže ten dopad je v tom horizontu v podstatě triviální. Oni tady pracují s nějakým, s nějakým scénářem, že do roku 2050 bude v Evropě 80% elektromobilů a v roce 2030 snad polovina elektromobilů, elektromobilů nebo něco takového. Každopádně ten výstup je takový, že v roce 2014 podíl elektromobilů na spotřebě byl nějakých 0,03%. V roce 2030 by to mělo být nějakých 4 až 5% a v roce 2050 nějakých 9%. Jo. Což je hezké, je to 10% nárůst, ale rozložený, rozložený do 35 let. Nehledě na to, že to je čistě jenom růst spotřeby elektromobilů, ale neřeší se tam pokles spotřeby díky tomu, že se bude třeba vyrábět méně paliv. Tam určitě bude taky nějaký, nějaký trade-off. Nehledě na to, že prostě ta produkce elektřiny bude logicky postupně stoupat. Uh, takže já osobně nepovažuji za úplně rozumné investovat do elektrárenského průmyslu na základě toho, že očekáváte během nadcházejících, já nevím, 30 let růst spotřeby elektřiny z elektromobilů. To mi to úplně moc nedává smysl. že jsou mnohem důležitější fundamenty pro ty elektrárenské společnosti, jako třeba uh, investice do těch Renewables, které bude stát strašně moc peněz a které, které, hrají roli, o, než, než tady tohle. Tak. Zdravím. Ako tak pozerám na airspace sektor Boeing, Airbus i Spirit Aerosystems, jsou tak v polovici zotavení cesty, odkedy tu máme krizu jenom ten Raytheon Technology se skoro vůbec nezo, a má co dohánět. Čím je to způsobené, jak vyzerají jejich čísla pro následující období Bloombergu? že by měli horší výhledy do dalších kvartálů jako vzpomínané firmy. Tak pozor na to u toho Raytheonu, protože tam ta cena akce je trošku klametělem. Když se podíváte, tam totiž došlo v dubnu to bylo, myslím, minulého roku, ke spin-offu oni prostě prodali ty své divize Carrier a Otis a spojili se, to byly dřív, to byla firma United Technologies, jo, která prodala, ty, která prodala Carrier a Otis a spojili se s Rating Technologies. Takže ta cena je trošku, tohle je trošku jiná firma, než ta firma, která je tam teď to je důležité zmínit. Ono to zkresluje v tom, že ten propad nastal během covidu, a i během této doby vlastně docházelo všichni k tomu spin Takže tam je to docela dost zkreslené. Jinak ta firma jako taková je na tom podle mého názoru velmi dobře, protože je to vlastně kombinace právě toho United Technologies, které bylo zaměřené hodně na ten, na ten řekněme, komerční R, komerční letectví, výroba motorů, výroba různých věcí v letadlech od, od elektroniky po sedadla a tak dále. A ta firma se spojila s Raytheonem, což je čistě Defense Play a to je taky firma, která má obrovský objem zakázek, které ještě potřebuje dál vyrábět pro americkou varu, která na tom taky velmi dobře. Takže je to taková kombinace toho komerčního a vojenského. Myslím, že ten komerční sektor stále ten, ten komerční dopad doplatil hodně na tu koronakrizi, ale už se taky docela jako zvedá. A když se podíváte na ty projekce, tak jsou docela pěkné. Jo. Máte nějakých, já nevím, 5, 7, 8 a, a tak dále miliard dolarů do těch nadcházejících let, s tím, že free cash flow nějakých 4, 6, 7, 8. Jo. Takže myslím si, že jsou, myslím, že jsou na tom určitě lepší než Boeing. A podle mého názoru je to jedna z těch, z těch zdravejších společností v tom, v tom vojenském airspace sektoru. Tak, dobrý den, bude dostupný záznam ze sobotní online konference, to jsme teď řešili, uh, já přiznám se, nevím, zkuste když tak kontaktovat, dotaz jsem zase na sales bez odpovědi, zkuste, Fakt tak já když tak řeknu klukům, ať se on, a tam podívají, s Michael David, nemáte ještě tak nějakou odpověď, tak dobrý den, Jardo. Hypotéky v USA jsou dostupnější, výstavba domů v Americe roste. Chtěl bych se zeptat, kde se, keď se pově stavební sektor v USA, které americké firmy by jsme měli sledovat, které máte na watchlistu a proč, prosím o krátké porovnání jejich účtových čísel. Tak já nemám na vočlistu ani jednu stavební společnost ve Spojených státech. Um, ale hodně jsme se tady bavili v minulosti o těch společnostech, jako je uh, DR Horton. To je jedna z těch, jedna, jedna, jedna z těch stavebních firm, a to jsme tady řešili taky ten uh, Lamar. Takže pokud chcete mrknout na některé, tak můžete začít třeba tady. No, jsme tady měli, pokud to vygooglíte, tak uh, taky uvidíte v tom v tom YouTube. Když se podíváme, tak pro zajímavost ten DRH, ten ty price earnings jsou nějaký 1298. Byl to Lamar, ne? Jak jste to? Je, pardon, Lamar, Lenár samozřejmě. A se píše takhle. Jo, to je Lamar. A tady taky nějaký 10, 9, 9. Ty, ty valuace vypadají, říkám, docela atraktivně. Je to cyklický sektor, musí, se, musí se s tím počítat. Um, jo. Já, já, tam žádné, já tam žádné pozice nemám. A mám pocit, že tady ten komentář pod vámi je ještě taky další nějaký tip na nějakou stavební společnost. Zdravím, Verdo, zasilám tip na jednu, ano, jednu společnost. Podívejte se prosím na čísla k americké firmě L LGI Homes, která je rezidenčním developerem. LGI je v meziskupinovém srovnání velmi efektivní stavař díky vysoké míře standardizace domů, co si může, do, co si může dovolit, protože cílí na nízkopříjmové skupiny a lidi, kteří si kupují první nemovitost nebo hledají náhradu za pronájem. Společnost působí v Texasu, Arizoně, Floridě, Georgii, Novém Mexiku, Kolorádu, Karolíně, Washingtonu a tak dále a tak dále. Jsi mě zaujala. Tak říkám, já, já se úplně po stavařech nedívám. Což neznamená, že se tam dají najít zajímavé firmy samozřejmě. A ukažte schválně tady tyhle. Víte, že ta valuace je lehoulince vyšší než ty první dvě, ale to je opravdu jako naprosto minimálně. Firma, která dělá nějakých 300 milionů uh, income, taky 200 milionů free cash flow, uh, dluh je v pohodě, pěkně rostou. Víte, že docela pěkně rostly i před tím, před tou pandemii, což je docela zajímavé. Asi to bude souviset s tím, že ta firma je relativně menší, samozřejmě. Zřejmě mají tady nějakou spekulaci, SP, specializaci na ty nízkopříjmové skupiny, což nemusí být úplně špatný uh, nápad, ale bohužel o nich, o, o nich toho moc nevím, takže... Každý si budete muset udělat svůj vlastní research, ale tohle jsou čísla ročně nadcházejících let. Ty, bylo ty jak jsem říkal, ty velovace tady v tomto sektoru na první pohled nejsou úplně nezajímavé, jenom prostě je třeba uvědomovat si udělat těch firmy, to jsou cyklické záležitosti. Tak, dobrý den, Jardo, nepřipadá vám celý ten svět, ve kterém žijeme jako blazinec, co tady dává smysl Blázinec. Um, ani ne, já tak zhruba snad rozumím tomu, doufám teda, co se kolem mě děje. A v drtivé většině případů, myslím, platí, že jakýsi si to uděláte, takový to máte. Takže já jsem s tím docela v pohodě. <laughs> Díky za dotaz. Děkuji vám všem za dotazy samozřejmě. A um, budu se těšit zase zítra, takže pište dál. A zítra opět naslyšenou.